Vážené dámy, vážení pánové, starobohumíňáci i vy, kteří jste přišli z blízkého i vzdálenějšího okolí, buďte vítáni po malé přeháněčce u nás na náměstí Svobody ve Starém. Soutěžit. Všichni ještě máte soutěžit. Není to jenom pro malé děti, je to pro větší. A jedeme. Jsme tady modní přehlídku. Naši největší piknikovci, kora byli vyhodnoceni jako nejlepší pár piknikovi. Takže to vyhodnotíme, jak to s váma. Kam to dáte, to nám nějaký stůl prostě. Dvakrát a končí, jo? Ještě dva, po první a po druhé a končíš. Jo? Fajn. 175 modrý s páskem. 175 modrý s páskem. Cenu pro nejlepšího grilovače dnešního pikniku. Na pondělí. Děkuji. Stalo to za to. Zpočátku to vypadalo všelijaké a je díky tomu, že pán většina pomohl, tak jsme něco prodali. Děkuji. Tak ještě máme tam něco? A kolik ještě? Takže všichni k vítězu.